A já rovnou začnu takovým příběhem, co se mi stalo dneska ráno. Já mám tady s sebou svoji 7letou dceru, ostatní děti jsou v Berlíně a no, má zrovna dneska narozeniny. A ono to tak vyšlo, dneska ráno jsem měla spoustu zařizování kolem bytu, co máme tady v Praze. A ona si malovala a pak za mnou přišla, maminko, pojď si malovat. A já vlastně opravdu teď nemůžu. A ona se na mě podívá a říká, a ty si se mnou nikdy nemaluješ. Auč. Já zrovna dneska, když jdu o tom povídat, a ty děti nám nastavují takové krásné zrcadla. A takže co byste udělali v tomto případě vy? Varianty několik a já se snažím s dětmi vždycky dohodnout, takže pomohla mi s něčím, chvilku vydržela u něčeho jiného a pak jsme se spolu malovali. A pořád mi ty myšlenky odskakovaly jinam, že znáte ten obrázek mindful a mindful. Nebyla jsem přítomná, pak se věnovala. To je ta krásná meditace, ta krásná přítomnost, být s tím dítětem a dělat něco společně a soustředit se jenom na to. Že kolikrát jako rodič hledám tu formální meditaci a když ráno sním na tom polštářku a slyším, se zbudí nějaké dítě, zase, měla jsem jenom 5 minut. A pak si člověk uvědomí, no jo, ale ono i to malování, anebo ta procházka je nádherná forma meditace. Protože jsme v tom, co se děje teď, sdílíme to s člověkem, kterého bezmezně milujeme. A než jsem přišla sem, tak jsem se šla projít tady podél Vltavy. Chtěla jsem říct podél Šprévy. Podél Vltavy, sedla jsem tam chvilku na lavičku a slyším, vidím maminku s kočárkem pro dvojčata a volá, holky, no pojďte. A už začíná být nervózní, jako holky, už musíme jít. Se vám to říkala 3x. A já vyhlížím ty holky, jako kdo přijde. Spoza břehu se vybatulily dvě takové, nevím, dvouleté holčičky, tak se drží za ruce úplně celé happy. A ty si to prostě prohlíželi v tom úžasu, v tom tady a teď, v tom, kam nás taháš, co, kde, co musíme, tomu vůbec nerozumíme, kam máme být, to vůbec nevíme o něčem jakoby jiném. A úplně jsem viděla z té mámy, jak čiší ta zlost, to zoufalství. Kdo z vás soucítí s těma malýma holčičkama? A kdo z vás soucítí s tou mámou? To je prostě ono. Že? A to jsou ty dva světy, které se v tom rodičovství takhle jakoby potýkají. Někdy jdou takhle hezky spolu, ale někdy jdou proti sobě. Já hluboce věřím, že jsme se my lidé na svět přišli, abychom se mohli radovat, smát se a tancovat při plnění našeho osobního poslání. A naše děti jsou toho pravým důkazem, tím, jak se rodí čisté, v té naprosté přítomnosti, v té obrovské radosti, s tou myslí začátečníka a všechno objevují. No a pak ty děti mají nás rodiče, což je na jednu stranu dobře, protože díky nám samozřejmě přežijí, díky nám je o ně postaráno, ale také musím říct, že bohužel mají nás rodiče, kteří jim vkládáme často nevědomky, naše představy o tom, jak by se mělo žít, co by měli dělat, jak by se měli chovat, co je správné a co není správné. A taková radost, prosím tě, možná až doneseš dvojku z matiky, nebo po výplatě. Taková přítomnost, jako jo, jasně, ale já mám spoustu věcí na práci. Mám spoustu starostí, kdy se říká, jsem četla krásný citát, že starost je jako splácení úroku na dluh, na půjčku, kterou jsme ještě nedostali. A smát se, jako ano, můžem, ale já mám přece tolik práce jiné. A potom ty děti jsou námi i jinými dospělými různě škatulkovány, hodnoceny ve vzdělávacím systému a různě podceňovány a spousta z těchto věcí se děje nevědomky. A já jsem moc vděčná za to, že máme mindfulness, která nám, dospělým, nám rodičům pomáhá být více uvolněný, více se radovat, více se smát, být více v tom, co je tady a teď. A i když máme ty starosti a máme spoustu potíží a výzev v našem životě, tak díky mindfulness si jich můžeme více všímat, můžeme si je uvědomovat, můžeme si k ním volit náš postup, náš přístup a můžeme předávat už vědomým způsobem
správné hodnoty a takový odlehčenější pohled na životy našim dětem. A já mám takový příklad jedné mojí známé, která se léta potýkala s tím, že její dítě je hyperaktivní, je divoké, je to holčička, je absolutně, není možné jí dát pod nějakou kontrolu. A byla tam velké zlo a taková negativní energie mezi mámou a holčičkou. Nakonec se máma rozhodla najít pomoc takové šamanky, což neříkám, že je ten jediný a nejlepší přístup, ale ona to v tu chvíli cítila. A přišla jí informace v průběhu rituálu, že ta holčička je bývalá indiánka. A její duše je divoká a nespoutaná. A potom oklikou přišla máma k mindfulness a začala se učit skrze sebe, jak přistupovat k dítěti. Jak tu malou holčičku, už bylo 8 let, jak ji pozorovat a třeba s tou myslí začátečníka, prostě pozorovat bez hodnocení. A jak jí dávat možnost se projevit a být jakýmsi průvodcem. A nakonec ta holčička tancuje, teď už je starší, dělá si svoje choreografie, je divoká a nespoutaná, nechodí na vysokou školu, ale je extrémně spokojená, stejně tak jako její máma. A ta máma je vděčná nejenom spirituálnímu přístupu, ale taky mindfulness za to, že byla schopná se vymanit z těch svých představ a z těch omezení, jak by ta holčička měla vypadat, co by měla dělat a hlavně, co by neměla dělat. Přece nemůže si v životě jen tak tancovat, že jo? Musí chodit do školy a musí dřít a musí něčím být. A díky mindfulness se sebe shodila ten tlak a dokázala se podívat pod povrch těch našich omezujících představ. A teď bych se vás ráda zeptala, kdybyste chtěli naučit svoje dítě bruslit na kolečkových bruslích, co byste udělali jako první, mimo to teda, že máte výbavu? Co jako rodič uděláte? Vaše dítě chce bruslit, vy mu koupíte brusle. Koupil bys je taky, ano, dobře. A teď to dítě bruslit neumí, ano? Naučím se to nejdřív sama. Naučíš se to nejdřív sama, ano. A jak to naučit dítě? Skrze sebe možná? No, co udělal můj manžel, velký analytik a racionální člověk, tak samozřejmě vytáhl Google a YouTube a začal všechny techniky zkoumat, jak se učí dítě bruslit. A jak to má být, no jasně, to. Šli spolu bruslit, kolečkové brusle teda si nevzal, protože přece musíš jako korigovat to dítě, přesně. Teď jako ten telefon, počkat, co mám dělat, jak to mám dělat. A až se ta naše malá postavila, takhle se nadechla a říká, počkej, tatínku, jsem byla u toho. Já si představím, že jsem pták. A že úplně na ní zůstali hledět. Ona se vlastně napojila na ten svůj dech a na svoje tělo, ale mám zavřené oči, držte mě. A začala to zkoušet. To byl tak nádherný moment, kdy to dítě bylo daleko chytřejší než mě a než YouTube videa, jak se naučit dítě bruslit. A kdy napojení na sebe samou, na to cítit to svoje tělo, naučit se že jo, vnímat to, ten vlastně posun těch fyzických věmů. A tím jsme začali. Pak už to šlo samo, jasně, že padá. Ale sama si vybrala ten svůj styl, vlastně i z pozice mindfulness, tak naprosto přirozeně a jednoduše, že i my dospělí jsme zůstali hledět jako ty krásu, prostě, jak to může být někdy naprosto jednoduché. A my žijeme v Německu a Německo má, řekla bych, široce převzatou představu, jak by se rodiče a děti měli chovat a jak by to mělo všechno vypadat. A nejenom, že to přímo německé rodiny teda aplikují na svoje děti, ale také je to vyžadováno víceméně i od cizinců, co tam žijeme. Je to jakási uniformita a výchovy a přístupu k dětem, která může být někdy velmi svazující. Co jiného? Co ještě možná horší, řekněme, že ti rodiče rádi dávají vědět těm jiným, co dělají špatně a jak by to mělo být, a takhle se ještě ukazuje. A já mám moje děti takové vášnivé a leckdy nespoutané a já je často nechávám. A těch rád a doporučení schytávám opravdu často.
Bohužel jsou dny, kdy se jako rodič cítím nejistá, nebo třeba nevím, s čím já jsem teda v pořádku, ale díky těmto radám a doporučením je mě jako mámě někdy velmi ousko, protože se cítím nedostatečně dobrá, dokonce někdy špatná máma. Cítím se, že nevědět nebo neumět nebo nechat děti být je špatně. A tento přístup od druhých lidí ve mně dostává na povrch všechny ty pochyby a všechny ty bolístky, které tam všichni máme. A uvedu příklad kopřiv, naše oblíbené slovo, když máte české děti vychovávající v cizině slovo jako kopřiva, nebo že kopřiva prlí, je velmi těžce jakoby přenositelné. A takhle jsme byli venku a říkám, a jo, dobrý, tam jsou kopřivy, ale nechám děti tak, že jo. Jinak si to jakoby poznají, co to je a jaký je to vlastně prožitek. Učení prožitkem je stejně nejlepší. Ale zasáhla mi do toho jedna německá paní, starší, která za mnou hned přiběhla, Entschuldigung, jako, oh my god, tady jsou prostě děti vaše, které lezou do kopřiv. A já úplně, já, this is okay. Děti samozřejmě, co se stalo, že se poprlili, běželi za mnou a tak, děti, to je ta kopřiva. A co se stalo, co vám udělala? Ona plí a prostě najednou to tam bylo. Najednou tou přirozenou cestou, bez těch tlaků, musíš se to naučit, ta logopedie, že, kam chodíme v Berlíně, kopřiva, si tleskáme. A tak to šlo jakoby samo. A současně jsem měla prostě ten obraz té německé výchovy, že takhle vlastně ne. Takže nevím, jestli je to srozumitelné, co chci říct, jo? Že máme i na rodičovství a na přístup k dětem různé tabulky a přístupy a všechno, jak bychom to měli dělat. Ale já věřím tomu, že častokrát poslouchat tu naši intuici, nechat děti kolikrát být a jenom je pozorovat, být jim jakýmsi průvodcem. Protože jako vědomá rodina jsme tým a my rodiče fungujeme jako jakýsi průvodci těch dětí. A nad tím finálním výsledkem už zase takovou kontrolu nemáme a často bychom ji měli prostě pustit. A pak ještě, než se dostanu tady k závěrečné rekvizitě, mám ještě takový příběh, cítím, že vám ho mám říct, o jednom německém kamarádovi, mého syna. Teď už bohužel kamarád není, ale byl u nás na, říká se tomu playdate, takové rande na hraní a měli jsme večeři a ten chlapeček velmi nervózně u té večeře seděl a bylo vidět, jak chce něco říct, jak se chce projevit. Takhle měl úplně rudé tváře, jak ta emoce chtěla ven. A já pořád, co se děje, my u večeře sdílíme. A mimo jiné u večeře každý den se ptáme, co se vám dneska nejvíc líbilo. Pěstování vděčnosti u dětí je pro nás hodně důležité. A ten chlapeček nervózní nedokázal mluvit a pak z něho vylezlo, no, já nesmím ruce oddělat ze stolu. Po celou dobu večeře, typické německé dítě, nesmí mít samozřejmě lokty na stolu, ale nesmí ty ruce, asi nemůže dát nikam. Tak jenom si nějakou potřebu vám to říct, že ta svěrací kazajka toho našeho rodičovství, které nám třeba vloží do nás někdo jiný, je možná až jakoby nevědomky, že o tom ani nevíme, že to přebíráme. A že se tak třeba chováme. Takže je fajn se v tom rodičovství tak někdy zastavit, sednout si na ten meditační polštářek, začít se dívat jakoby do sebe, začít si všímat těch automatických třeba návyků nebo reakcí, které vůči dětem máme. A to je vidím stresující. 5 minut. Tak, já mám tady moji oblíbenou rekvizitu, teda jako rekvizitu ji používám poprvé. Typnete si, co to je? Bavlnky. Je to knížka teda. O čem může být? O bavlnkách. Jsou tam barvy? Možná, kdo byl včera na mém workshopu, si typne. Je to knížka o emocích. A o emocích pro děti. Jmenuje se The Color Monster. Barevná příšera, my tomu říkáme. A učí děti, a i nás, skrze ty dětské knížky, jako se učím, hlavně já. A učím, protože to je tak jednoduché. To je prostě tak jednoduše podané. No a učí děti to, že ta příšera, což znamená jako my,
máme v sobě celou škálu barev, čili barevných emocí. A když prožíváme, a tady jsou jednotlivé takové sklenice, do kterých ty emoce můžeme rozřadit, protože vyznat se v sobě je velmi dobré. A například proto, že když se cítíme dobře, tak poznáme, že se vlastně cítíme žlutě, jak je to cítit v našem těle. A pak, když se cítíme třeba o trošku hůř, tak už to dítě ví, aha, tak možná tady je to sevření, třeba je to strach a jak s tím naložit. Takže tady máme třeba radost, štěstí, tady máme takovou nostalgii, smutek, jo, modrá, je to jako moře, jako vlny, které nás takhle zaplaví. No a co já chci říct, že já to s dětmi čtu a někdy mně přijde, že to je jakoby hrách na stěnu házel. Takže si říkám, že ty naše děti teda, já nevím, to nevnímají, nebo prostě já to dělám blbě, nebo to, tak knížku jsme odložili. A teď nedávno na mě takhle večer přišel vztek. To na mě občas chodí, mám 3 malé děti a jsem na ně v drtivé většině sama. A ten vztek prostě někdy přijde. Na včerejším semináři s Danou Burjanovou, nevím, jestli tady je, jsme se tak hezky podívali na to, co se pod tím vztekem skrývá, ta druhotná emoce. Vztek je takový... takový povrchnější pocit, povrchnější emoce a pod tím povrchem se v mém případě skrývalo vyčerpání, frustrace, že někdy je toho prostě moc. A v té emoci, jak jsme si to trénovali, jsem si dovolila sednout a to chci praktikovat i doma, že někdy na 5 minut, hele děti, potřebuji 5 minut pauzu. No a nicméně, to byl vztek, který na mě přišel, zakřičela jsem, pak jsem si šla sednout takhle na svoje místo, kde jsem se potřeba sklidnit, než půjdu za dětmi a než si to trochu objasníme. Je dobré se umět omlouvat a říkat dětem, takhle jsem se chovala, nechci se tak chovat. Nebylo to úplně fér, ale teď vám chci říct, co mě třeba nazlobilo. Jo? Jak pomine ta emoce, tak ty děti z nás to cítí takovou větší upřímností a tím, že jsem to já, že nejedná ta emoce, ale že prostě vím, co říkám. No a seděla jsem na tom polštářku a tak jsem z toho byla samozřejmě smutná, že jsem brečela. Přijde dcera s touto knížkou, kterou vyhrabala někde, tam prostě docvaklo jí, a ukáže mi červenou. A začala číst. Maminko, toto je vztek. Je červený a pálí jako oheň. Když jsi naštvaná, život se zdá nespravedlivý. Někdy, když jsme vzteklí, chceme ten vztek hodit na druhé. Ale já k tobě budu hodná, ona řekla teda maminko, a tady je ty barevná příšero. Já k tobě budu hodná a ten vztek odejde. No takže jsme se vybuleli, přijali to, omluvili jsme se. A tento příběh mě utvrdil v tom, že ta práce, kterou děláme my rodiče na sobě a skrze nás i na dětech, má smysl. A i když to třeba kolikrát nevidíme přímo, že ty moje děti prostě na tom polštářku neusedí, ale vidí nás, že sedíme, vidí, jak jsme klidní, jak na sobě pracujeme, že když máme vztek a prskneme to na ně, že se dokážeme omluvit, že jim dokážeme dát svobodu, že prostě na sobě makáme, oni to vidí a automaticky se to na ně přenáší. Takže já strašně děkuju této barevné příšeře. A přála bych vám i nám všem, abychom dokázali našim dětem dát takovou naši celistvou osobnost, kompletně přijatou, se vším všudy. Tady klidně se pak na tu knížku podívejte, jsou tady různé strachy a takové děsivější věci, co máme v sobě, kdy nemůžeme potlačovat a vůbec nedlouhodobě. A dát našim dětem tím pádem i bezpodmínečnou lásku, milující osobnost a milující sebe i ty druhé. Protože já hluboce věřím, tak jak jsem říkala na začátku, že když odvedeme tu práci na sobě, tak se můžeme společně s těmi našimi dětmi radovat, smát se a tančit. Věra Švach! Děkujeme moc, ještě nám nikam neutíkej. Jedeme tady už od včera takový rituál, který jenom připomenu pro ty, kteří jsou možná na první přednášce. Cinkneme vždycky většinou miskou nebo činelkama. A to je chvíle, kdy si můžete narovnat záda,
nadechnout se vědomě, všimnout si, jestli ve vás třeba něco ta přednáška zanechala, můžete to klidně i pojmenovat, anebo můžou vyvstat i nějaké otázky. Tak. Má někdo nějaký dotaz? Stačí zvednout ruku. Tam doběhnu. Děkuju. Já jsem se chtěla zeptat, vy jste na začátku zmínila, že váš manžel je takový víc jako racionální, analytický. Tak jsem se chtěla zeptat, jak to jako v té domácnosti jako kombinujete tyhle ty přístupy, nebo jestli má vlastně stejný přístup k té výchově těch dětí jako vy? Díky za dotaz. Dostávám ho často. Jak vlastně na ty chlapy, a často ten dotaz zní, jak ty chlapy změnit. jak dokážete toho manžela změnit, když já medituju třeba a on ne, nebo jednou týdně třeba. Já jsem zodpovědná primárně jenom sama za sebe. A pracuji na sobě a věřím v to, a moje praxe mi to potvrzuje, že my ženy máme obrovskou moc a kouzlo nad našimi muži. A tak jak si čarovně samo, to jde i na něj. To znamená, že i když on je někdy ráznější a říká, že se zbláznila, nebo zapálím svíčky a zakoulí očima, jde o to, že já nezmíním to, jak třeba on se chová, ale jak já si to vezmu. Vím, že je tam láska, mezi náma respekt a bezpodmínečná láska a jsou věci, které se mě vůbec nedotýkají. A některé aktivity a přístupy on dělá s dětmi jinak, než je dělám já, a já to považuji za to, že to je v pořádku. Takže já mám zodpovědnost samou za sebe, nikoho nemůžu měnit, ale tak nějak jdeme takhle nějak spolu ruku v ruce. On trošku svou cestou, já svou, a věřím, že takhle je to v pořádku pro dlouhodobý vztah. Díky. Tak, ještě nějaký dotaz? Počkej, já ti trám na mikrofon kvůli kameře. OK, už jsem na kameře. jak jsou ty děti starý od sebe? Mám taky tři děti, a tak mě zajímá, jak jsou od sebe. Nejstarší dneska má 7, mladší má 5,5, prostřední má 5,5, takže tam je rok a půl rozdíl, a naše nejmladší má teď 8 měsíců. A ještě teda cítím za důležité podotknout, že nejstarší se narodila v Čechách, dcera, prostřední syn v Šanghaji a nejmladší dcerka teď v Německu v Berlíně. Ty jsme si prošli všímavě, krásnou cestou. Letem světem. Tak, ještě máme chviličku času, takže můžou vyvstat nějaké dotazy, prostor na ně je. Jana vzadu. Klidně se ale můžete ptát i z prvních řad. Já se chci zeptat, jestli už si praktikovala mindfulness, když se ti narodila ta první dcera, nebo jestli si třeba přistupovala k výchově prvního dítěte jinak než druhého, třetího, jak jsi šla ty svojí cestou, tak jak se třeba měnila o tvoje rodičovství? Oh, to je krásný dotaz. Mindfulness jsem objevila až po porodu druhého dítěte v Šanghaji, kdy jsem se cítila naprosto na dně, vyčerpaná fyzicky i psychicky, naprosto izolovaná ode všeho. A pamatuju si, jak jsem tehdy googlovala, nebo teda spíše bingovala nějakou pomoc. Různé církve, nebo co, či jak bych si vlastně mohla pomoct, protože jsem věděla, že potřebuji pomoc. A tam se mi začal objevovat mindfulness, takže v Šanghaji jsem skrze projekt Šanghaj Mindfulness jsem se napojila a začala postupně sama v sobě se v tom hrabat, reflektovat i na výchovu, na přístupy, že od té první dcerky,
druhého dítěte, druhého synka a teď ta třetí, celé těhotenství, vlastně všechno už bylo hodně vědomé, dá se to tak říct, ono je to možná trošku profanovaný pojem, ale opravdu vědomé. Všímající si všeho, co se děje a přijímající všeho, co se děje. Začátek těhotenství nebyl jednoduchý. Takže ta moje cesta se měnila, přístup můj se měnil hodně, ale věřím, že to tak mělo být. Jako tak, jak jsem vychovávala ze začátku to první, bylo prostě jiné, než vychovávám teď. A zase vlastně díky tomu, jak jsem to dělala, jsem se mohla někam posunout. No, takže ta velká sebereflexe a hluboké sebepoznání hodně díky mindfulness a meditaci. A jsem za to vděčná. Díky. Já počkám strategicky vzadu. A jestli vyvstane ještě nějaký dotaz. Jinak já jsem si vzpomněl u toho Color Monster, že jsem nedávno viděl hodně zajímavý animák pro děti. Jmenuje se, myslím, Home a je o mimozemšťanech, kteří mění barvu podle toho, jako mají emoci. A zároveň je tam hodně zajímavý pohled na tu, oni přilítnou na zem a jako koukají na tu naší společnost tím mimozemským pohledem a vlastně vyhazují věci, které nejsou potřeba nebo kterým nedávají smysl. A je to vlastně zábavný jako podívat se na tu naší společnost trošku out of the box. Takže doporučuju. Není zas tak dobře hodnocený na ČSFD, ale ohromně jsme si ho užili s přítelkyní. Takže pokud by vás zajímalo něco jako Color Monster, animované podobě, tak film Home. Pokud už nejsou žádné dotazy, ještě jednou díky. Věra Švach! Děkuji.